která je v podstatě z naší úplně první desky, která je asi 15 roků stará. A je to neustále aktuální věc, takže myslím, že vás to pobaví celkem. Text napsal pan Krchovský, hudbu napsal Pavel Boráň. Pavel Boráň! Kdo se to je takový nějaký slovíček? Zkusme. Přátelé, občas se omlouvám, když zapomenu text, většinou se to stane. Tak nedivte. My to totiž umíme všichni, kromě něho. Pojďme! Teprve před pár dny se dělal podél příšeří nádherný. Furt na mě koukala, byla dost opilá. Řekl jsem si, že by se snad ještě schopila. Až ke klínu. Poněkud pasivní, i to mi přišlo od toho stejná se zrakem.